Čík, Marku, to byla krásná individuální akce a nakonec z toho byl ten rozhodující gol? Tak jestli byla krásná, to úplně nevím, já už to moc nevybavuju. Vím, že tam byl nějaký odraz, když jsem si to jen tak ťukl dopředu. Asi jsem využil své rychlosti a pak jsem to nějak plácnul, no. Padlo jak, to tam. Jak těžké to utkání dneska bylo? Bylo úplně rozdílné než to včerejší? Jako bylo hrozně těžké, my jsme včera do toho dobře stoupili, 5-1 první třetina, potom nějaké polevení. Takže jsme věděli, že ta Sparta se na to připraví, bude to trošičku jiný zápas a ukázalo se, že Sparta byla dobře připravená, naštěstí jsme využili ty naše breaky a golovky a vyhráli jsme. Oba dva týmy jste si připravovali spoustu šancí, ale nakonec jste hodně těžili z chyb soupeře, jak oni od vás, tak vy v těch jejich. Je to playoff, tady prostě každý chce něco vymyslet, nějaký nadstandard a prostě z toho ty chyby plynou. Jo, ať už my nebo Sparta, prostě chceme hrát florbal, což asi bychom měli ocenit, ale ty chyby prostě budou vždycky. Díky, ať se daří. Děkuju. Hráčem utkání dneska Jiří Besta. Jirko, jak těžké to bylo dneska se prosadit a vůbec odrazit ten nápor Spartianů? Tak my jsme věděli, že to dneska bude strašně těžké. S tím, že Sparta byla dobře připravená, tvrdý zápas. Uvidíme, s čím přijdou příští týden. No. Určitě to nebude zadarmo. Bylo něco, co změnili oproti prvnímu utkání? Já si myslím, že ani ne. My jsme dneska změnili spoustu šancí, které jsme neproměnili a tak trošku nás to možná malem stalo výsledek, ale v těch klíčových momentech jsme to zvládli a urvali to vítězství. Ty klíčové momenty, Marek Matejčík a potom gol do prázdné brány, jaká úleva tam přišla? Tak určitě ten gol do prázdné brány byl důležitý, protože o dva goly minuta do konce, to už se hraje těžko. Takže určitě důležitý gol a samozřejmě i ten Markův, no to nás strašně zveblo a dodalo se vědomí do konce utkání. Jirko, díky, ať se daří nadále. Díky.